Takže vás všechny zdravím u svého dalšího videa, dneska tady máme další recenzi. Dneska se zaměříme na petardy Big Bang od Panty. Minule jsme tady měli petardy La Bomba, což jsou vlastně staré známé petardy, akorát teďka byly předělané. Tohle je úplná novinka, kterou ještě neznáme, ale myslím si, že to bude něco podobného, jelikož mají taky 0,2 gramu. Tyto petardy si teda můžete už koupit na e-shopu Pyro SR za 75 korun. V balení se nachází 20 kusů, takže jedna petarda vyjde na 3,75 koruny a celé balení obsahuje 4 gramy slože, což vychází na 0,2 gramu na jednu petardu. Petardy se jinak řadí do kategorie F2, takže jsou prodejné od 18 let, takhle teda vypadá zadní strana, celkem se mi líbí. A abych řekl pravdu, tak mi to připomíná takovou tu zadní stranu od petard FP6, pokud si někdo z vás pamatuje. Byl to strašný propadak, takže podle mě to vyrábí úplně stejná firma. No tak uvidíme, jaké to bude, a já si myslím, že můžeme jít rovnou na test. Tak zase si tady klasicky jednu petardu vytáhneme a podíváme se na to, jak to vypadá. Takže petarda teda vypadá takhle, není na nic zvláštního. Podíváme se teda, jaký má knot, protože to je vždycky překvapení u těch nových petard, jsou všechny stejné, akorát každá má prostě jiný knot. Takže tady máme vlastně růžový knot, jako u petardy La Bomba. Teď si nejsem úplně přesně jistý, ale zdá se mi, že u Labomby byl o něco tmavší, takže nevím, co tenhle bude dělat. Ale uvidíme a já si myslím, že si můžeme rovnou odpálit. Tak lidi, já už tady mám připravenou jednu petardu, jdeme si ji odpálit. Stejný efekt jako Labomba. No, to vůbec nebylo špatné, na 0,2 gramu. Není to žádná extrémní síla, jak říkám, ale já beru v potaz to, že to má mít 0,2 gramu. A na 0,2 gramu to bylo poměrně dost silné, fakt jsem takovou sílu nečekal. Tak, můžeme si takhle na zemi dát ještě jednu. Ten knot je teda úplně stejný jako u petardy La Bomba, takže podle mě je úplně jedno, co si koupíte. Řekl bych, že s La Bombou je to úplně totožná petarda, akorát je to prostě v jiném obalu. Tak jo lidi, jako vždycky si hodíme tuto petardu tam do té vody, uvidíme, co to udělá. Tak jdeme na to, snad se trefím do vody. Jo. Wow. Tak to vyprsklo hodně slušně. Asi jste to úplně neviděli, protože to je blbě vidět, ale vyprsklo to fakt hodně slušně. Tak ve vodě si opět zkusíme ještě jednu. Tak. Jsem hodil na celkem blbé místo. Jako hodně slušně to vyprsklo, jak jste mohli vidět. Tak jo lidi, tohle by bylo teda všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám teda líbilo. Jak jsem říkal, nejsou to úplně nejhorší petardy. Myslím si, že i za těch 75 korun se to celkem vyplatí. Když to střílíte na Silvestra někde mezi barakama, tak se to ozývá fakt hodně slušně. Takže určitě za mě můžu doporučit. Bohužel všechny petardy slabnou, s tím nic neuděláme. Takže tohle je prostě budoucnost těch petard, no. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Mějte se fajn a čus.